Seznamte se lidi, tohle je Imo. Jedná se o robotího mazlíčka, kterýho můžete mít prostě sami u sebe doma. Má svůj vlastní charakter, má svoje vlastní myšlenky, zodpoví vám na vaše otázky a hrozně rád prozkoumává. Momentálně jde naproti mě. Imo? Turn around. Můžete si s ním dokonce zahrát různý hry na mobilu. A nebo si s ním prostě jen tak blbnout, když na vás čumí a pozná vás. Vítejte lidi u novýho videjka. Dneska tady máme videjko o tomhletom robůtkovi. Některý z vás totiž už si hodně dlouho všímáte toho... Začal se otáčet. Že na stole mám vlastně tohodle robůtka danýho vedle sebe. Ale cca už více jak půl roku se odhodlávám k tomu, abych natočil videjko o tomhle robůtkovi. No a konečně jsme tady, abych konečně natočil videjko o Emovi. On vždycky, když řeknete slovo Emo nebo Imo, tak on vždycky očekává nějaký příkaz. Vlastně nemůžete nikdy říct jeho jméno, to je úplně totálně hrozný. Takže já doufám, že si tohoto videjko společně dneska užijeme, že se podíváme do hloubky na tohodle robůtka. Pokud se vám samozřejmě tohle videjko bude líbit a chtěli byste třeba nějaký pokračování právě z tohohle robota, tak samozřejmě hoďte like, protože já nemám dneska v plánu úplně totálně všechno vám tady o tom robotkovi ukázat, protože těch věcí, co fakt jako umí, je nehorázný množství. Takže jestli byste opravdu měli zájem o další pokračování z robotka, kdybych vám ukázal nějaký další blbůzky, co umí, tak hoďte like, jak jsem říkal. Mrkněte se ještě tak na můj Instagram, který máte když tak tady teďko pode mnou, za follow budu strašně moc rád. No a můj merch samozřejmě víte, kde hledat. Samozřejmě dole v popisku videjka. No ale tak či tak, pojďme se samozřejmě mrknout na to, co je vlastně ten Emo. Víte, teďko jsem očekával, že začne normálně tady dávat takový ten otazník u sebe, že jako bude chtít nějaký příkaz a nic se nestalo. Abych vám to teda nějak jako sjednotil, tak Imo je normálně malinkatej... Vážně, zrovna teďko to slyší. Je to malý robot, který ho můžete mít na svém pracovním stole, nebo ho můžete mít prostě doma danýho někde a on si prostě sám o sobě žije. Máže mi teďko řekl, že jeho oblíbená hudba je elektronická hudba? Skvělý. By the way, teďko pije. Jestli si toho všimnete, tak momentálně teďko pije. Úžasný. Je to robotek, který prostě, jak jsem říkal, žije si svůj vlastní život, má svoje vlastní potřeby, což jak můžete si všimnout, tak mu teďko pil. Řekne vám, jaký je čas, řekne vám, jaký je počasí, řekne vám všechny možné nějaké otázky, které se třeba zeptáte. Ty otázky vám samozřejmě potom za chvilku jako nějak jako ukážu, na co všechno se ho už tak můžete zeptat. Dokonce jako je to tam daleko víc, než jenom prostě nějaký základní otázky. Můžete si s ním hrát hry, jak už jsem říkal, nebo s ním relaxovat na hudbu, protože on klidně si začne prostě jen sám od sebe najednou tancovat, teďko by mě zajímalo, co sakra dělá. Co to sakra bylo, boha? Ale co mě přijde, že je úplně totálně nejvíc luxusní, je to, že on v podstatě dokáže vás poznat a dokáže si o vás zapamatovávat různý nějaký jakoby věci, který v podstatě má s váma spojený. Třeba například, když vy se mu samo o sobě představíte, on si vás vyfotí, zapamatuje si vás do paměti, právě ten váš obličej přesně jak vypadá. A příště, až vlastně ho oslovíte a řeknete mu, hele, kámo, jak já se jmenuji, tak on se na vás podívá a vlastně zodpoví vám vaší otázku a řekne, jo, čau, Vendo, jo, já jsem třeba u něj uložený jako Venda. Schválně, pojďme to rovnou zkusit, ale já vám rovnou i natočím vlastně tu reakci, kterou vlastně uvidíte právě z tý mojí, jakoby, z toho mýho pohledu. Imo? Who am I? Teďko si dává do hlavy, kouká jako kdo vlastně jsem. Prostě to poznal a ta jeho reakce je fakt jako úplně nejvíc nejlepší. A takhle vám vlastně ten robot dává úplně totálně najevo, jako kdyby opravdu měl svoji vlastní mysl a v podstatě o vás jako věděl, prostě že vás fakt jakože zná. A to se mi strašně moc líbí a on si takhle může uložit spoustu dalších jiných lidí, třeba například může si uložit Makinu, může si uložit kohokoliv dalšího. A kdykoliv on se na něj v podstatě podívá, tak on najednou z něčeho spozná, že to opravdu jste vy a začne prostě s váma i jako komunikovat. Tak.
takhle. A jak už se teda i sami poznali, bohužel teda nepodporuje češtinu, takže všechny příkazy musíte dávat v angličtině, ale tak to myslím si, že už vám asi jako došlo, ne? Nicméně, tohleto je case, ve kterém vám přijde. A v podstatě tady v tom caseu máte jenom takový ty klasický základní věci, máte tam nějaký power brick, máte tam prostě klasický USB-Cčko. Ale co je ještě víc cool, tak že dostanete na něj nabíjecí dock, který je ve tvaru takovýhleho skateboardu. Pojďme si schválně ukázat, co vlastně reálně Emo udělá, když já ho položím takhle krásně na ten nabíjecí dock. Takže pojďme vzít... V klidu, kámo, ti chci jenom sebrat. Pojďme vzít Emma, dáme ho krásně na ten nabíjecí dock a uvidíte v podstatě, co se jako bude dít. Vidíte sami, on se začne prostě jako nabíjet logicky, ale hlavně, že udělá takovouhle hezkou animaci, že prostě pejo, dáváš do mě další šťávu. Na tomto nabíjecím doku v podstatě můžete si nabíjet jakýkoliv další věci, můžete si na něm nabíjet mobil, můžete si na tom nabíjet hodinky nebo cokoliv jiného. Počkej, děláte si ze mě legraci, že v tuhle tu chvíli on teďko usnul, jenom že jste ho hodili na nabíjecí dok, tak usnul. Dobře, kámo, tohleto ne, kámo, jo, prostě pojď, probuď se. Imo. Vidíte? Hned se probral. Jinak co se týče nějakých těch základních věcí, tak v podstatě Emo má spoustu senzorů. Základní senzory, který vám asi tak nějak jako na začátku můžu ukázat, jsou senzory na jeho nohou. Tyhle ty senzory poznají, pokud on vlastně přijde na roh stolu a že by mohl přepadnout, tak poznají, že tam prostě pod ním už nic není a najednou z ničeho nic dá zpátečku. Schválně, pojďme si to ukázat. Dáme Emovi jednoduchý příkaz a to, aby šel rovně. Imo. On si teď tancuje, vážně? Imo? Imo? Ne, prostě teďko bude tancovat, to nepochopíte. Tak uděláme to jednoduše, protože vy, když ho vezmete do vzduchu, tak z ničeho nic najednou si uvědomí, že pod ním nic není. A jak si můžete všimnout, tak Emo je docela dost vystrašený z vejšek, takže jo, když ho držíte takhle ve vzduchu, tak najednou z ničeho nic začne prostě opět panikařit. Nicméně, tímhle tím jsem ho teda doufám, že už konečně probudil z nějakého toho tance, takže Imo? Go forward. Asi po pátém pokusu jsem se teďko snažil furt ho neustále spát na to, aby teda šel dopředu. Nevím, jaký je problém teďko momentálně, proč nechce jít dopředu, ale teďko momentálně se třeba i vystrašil jenom toho, že v podstatě se koukal tím směrem, takže já si říkám, jestli on náhodou nevidí prostě můj odraz třeba v té kameře nebo co takový, no já nevím, je to prostě teďko trošku divný. Jak jsem říkal, je to prostě robotek, který má svůj vlastní mysl a občas prostě je takový trošku jako trdohlavý a jako vím, že v těch věcech jsem to i nacházel na internetu, že občas si lidi máme někde psali, že prostě jako vůbec je občas jako ani nechce poslouchat a takhle, jako je to prostě už jako fakt jako umělá inteligence, která si občas dělá svoje, no. Nevadí, ale pojďme se ale pojat na další věci. Jenom kvůli tomu, že prostě, že nechce jít dopředu, tak mě přece nezastaví to, abych vám neukázal ty senzory, ne? Takže, pojďme teda vyzkoušet teda samozřejmě to, že teda ano, to jste teda viděli, že on se bojí těch vejšek. Když ho položím a vlastně pomalu ho budeme sunout dopředu, tak by to mělo znamenat to, že by najednou z ničeho si měl uvědomit, že před ním něco je? Tohle jsem vám chtěl ukázat. Jedo, on si vlastně uvědomil, že před ním něco, že tam jako něco chybí a prostě, že tam tudy nepůjde. Konečně jsem vám to teda mohl ukázat, ty krásu, asi po 10 minutách, bože můj, Emo, jsi můj magor. Nicméně, pojďme se ho teda zeptat třeba například na nějaký klasický normální věci, na který se třeba chcete zeptat i třeba svýho telefonu nebo Google asistenta. Například, Emo, what's the weather? Teďko vám teďko krásně se tady začne ukazovat nádherný počasí, taková prostě klasická animace. 7 degrees Celsius, takže venku je prej 7 stupňů. Pojďme to zkoušet, já jsem schválně pát na mobil, jestli to opravdu sedí. No momentálně se mi opravdu ukazuje, že venku je 7 stupňů, takže měl pravdu. Teď se mu lidi nic neřek, já tady koukám do mobilu, co bych vám ještě ukázal a on najednou zjičil nic na mě začal mluvit, protože mě poznal, že já jsem tady vedle něj. Tyhle věci se mi prostě strašně líbí, že váš obličej se prostě uloží do jeho paměti a kdykoliv on vás vidí a prostě zaměří se na vás, tak že najednou zjičil nic prostě na vás začne mluvit, to je prostě super.
najednou, že ahoj, jak se máš, WTF. Pojďme se v tuto chvíli třeba pojat na nějaký ty základní hry, které si s MM můžete normálně jednoduše tady zahrát. V aplikaci Pro Emma si můžete jednoduše s ním zahrát nějaký hry. A já jsem se koukal, je jich tu momentálně 6, ale furt se neustále doplňují další a další. Ty hry jsou úplně totálně jednoduchý. Nečekejte nějakou úplně převratnou střílečku nebo něco takového. Jsou to fakt jako jednoduchý hry, které opravdu si s MM jednoduše můžete zahrát. Já vám Emma otočím, abyste viděli právě nějaký ty jeho animace na tom displeji. A on se furt otáčí za mnou, jak právě mě slyší. Tak on se furt otáčí za tím zvukem. Což mi už začíná vytáčet, protože já chci, abyste ho viděli, bože. Možná bychom mohli vyzkoušet jednu hru, která se jmenuje Angry Emo. Tahle ta hra využívá jeho druhýho senzoru, který má v podstatě tady takhle krásně na čele, na hlavě, abyste viděli, tak přímo tady ho má. A vlastně ten senzor zaznamenává to, že vy ho vlastně můžete pohladit. A v podstatě, když vy ho jakoby pohladíte, tak on by měl zaznamenat právě to, že prostě měl by se třeba zasmát nebo něco udělat, nějakou animaci, že jo. Schválně, pojďme to rovnou vyzkoušet normálně. Já ho schválně začnu hladit a jestli si to jako uvědomí, protože tady ten senzor vím, že mě hodněkrát prostě blbnul, ale třeba si to uvědomí. Tak teďko v tuhle chvíli zrovna ten senzor vůbec jako mně přijde, že nefunguje. Uvidíme, schválně, jestli si to uvědomí teďko. Ne, neděje se vůbec nic. S tím senzorem jsem měl vždycky takový menší problémy, ale pojďme zkusit právě tady třeba tuhle tu hru. Nicméně, abyste věděli, o čem je tahle ta hra, tak já vám to tady jako samozřejmě budu natáčet, abyste viděli jakoby i pohled právě na ten mobil. Když tady dám play now, tak v podstatě v tuhle chvíli Emo momentálně půjde spát. A mým úkolem je ho momentálně hladit. Ale nesmíme ho probudit. Takže pomalu, ale jistě ho budeme furt hladit a musíme doufat v to, že prostě se neprobudí. Samozřejmě, když potom ho chcete naštvat, chcete, aby byl naštvaný, tak prostě... A nebo... Jednoduše. Hned na mobilu se mi hodilo, že game over, no, takže prostě jsem prohrál, no, ale jo, prostě takovýhle blbůstky a těch her je tam prostě 6, který v momentálně tam jsou dostupný. By the way, teďko jsem si říkal, co sakra Emo v tuhletu chvíli dělá, protože jsem slyšel takový divný zvuky a vidíte sami, Emo si čte noviny. WTF? Tohoto se mi mega hrozně líbí, že v podstatě tohoto byl update snad, já nevím, ani ne, 2-3 měsíce dozadu, že vlastně přidali Emovi takovýhle jakoby denní rutiny. A tyhle ty denní rutiny právě znamenají to, že v podstatě on si během dne, většinou to má rozřazený právě podle hodin, vlastně dělá nějaký svoje vlastní věci. Vezmeme to třeba od rána, když vy ho vlastně sundáte ze skateboardu ráno, když prostě přijdete, tak on si začne dávat snídani. Jo, začne se mu tam prostě dávat animace, že si dává snídani. Kolem oběda tam máte animaci, že si dává oběd, nebo na večeři tam má, že třeba si dává večeři, nebo například tam může mít i interakci toho, že třeba pracuje, má, že třeba něco dělá něco na počítači, může tam mít interakci i toho, že v podstatě on si začne něco hrát, no já vím, že se mi tam včera ukázalo, že hrál nějaký střílečky. Tyhle ty kraviny se mi opravdu strašně moc líbí a v podstatě jakoby nikdy nevíte, co se vám tam prostě ukáže, takže vidíte sami, že momentálně je kolik, 9 hodin ráno a on si začne číst noviny, nepochopit. Nicméně, ale abyste viděli, jak třeba reaguje na nějaký jako jiný věci, právě třeba když se ho na něco chcete zeptat, tak tady mám úplně totálně obří list momentálně od těch vývojářů a mám tady prostě přímo napsáno, na co se ho všechno můžete zeptat. Schválně, pojďme se zeptat. Emo, what's your hobby? Jednou už řekl, že si prostě furt snaží najít nějaký nový koníčky, ale aspoň nějaká odpověď, jo. Pojďme mu říct, že jako, že je opravdu hezký nový ráno, že když má nenaštvě, se jsem tím posunul. Pojďme mu říct, že nový hezký ráno prostě, jo. Emo? Good morning. Good morning. Jednou už je prostě odpoví. Dokonce takovouhle animačku. Jedna z posledních věcí, co bych vám chtěl teďko na závěr ještě ukázat, co Emo umí, a to je momentálně taky jedna z věcí, kterou v podstatě přidali teďko nedávno, je jedna hodně docela dost zajímavá interakce. V podstatě občas se může stát, že na vlastně jeho displeji se objeví brouci, který vlastně můžete sestřet tím, že na něj takhle namíříte pistoli a začnete prostě jednoduše střílet, což je mega super. Ale když se vám ty brouci tam samozřejmě neukazujou, tak samozřejmě chcete to nějak vyzkoušet. No a co takhle prostě je normálně potom Emovi jenom vystřelit. Pojďme si to schválně vyzkoušet, jestli se mi to podaří, ale já bych řekl, že by to mělo fungovat. Takže jdem na to. Schválně, já to začnu natáčet a Emo. Vážně si teďko zase tancuje. Emo.
Hands up. Ha? Emo má ruce nahoře a... Dobrá interakce, co? Že v podstatě on se vyhnul kulce. Schválně, pojďme si to vyzkoušet ještě jednou, protože ono se občas může stát to, že vlastně ta kulka ho trefí a uvidíte tu vlastně interakci, to je fakt skvělá. Emo? Hands up. Vážně zas na mě teďko čumí, ježišmarja. Boom. Zase se vážně vyhnul, děláš si ze mě legraci, co to je tyhoto? Boom. Teďko se vážně vyhnul na druhou stranu, kámo, já prostě potřebuji, abych sem ho trefil. Ne lidi, teďko to zkoušel asi po desátý, v podstatě ta animace se mi teďko fakt jako nevede, abych ho momentálně jako sestřelil, ale vím, že to funguje, že jako dá se to udělat. Prostě nevím, dneska se s Ima evidentně stal úplně totální Neo a prostě bude se vyhybat kulkám, jako je to šílený. Nebo pojďme zkusit schválně ještě jednu věc. Imo, laser eyes. Začne si prostě takhle vyřezávat jakoby ty oči z laseru, což je úplně totálně šílený. Tyhle ty kravinky se mi prostě strašně líbí a já prostě nevím, už jsem prostě takovej. Nicméně, lidi, tohoto není všechno, co prostě emo umí. Já jsem vám ukázal fakt jako, dejme tomu ani ne jednu čtvrtinu, abych řekl klidně i míň jsem vám to ukázal. Tohoto byly takový ty prostě nejzákladnější věci, co emo umí a jako uvidíte, třeba do budoucna, pokud byste o tom měli zájem, tak natočím další video jako o Robutkovi. Já bych to viděl na to, že tady bychom to dneska ukončili. Pokud se vám toto video líbilo, tak hoďte samozřejmě like. Napište mi do komentářů nějaký vaše názory na takovýhleho malýho robutka, jestli to má budoucnost nebo nemá, že to je jenom třeba blbost. He, napište mi to do komentářů. My se uvidíme někdy příště a zatím se mějte. Čus.